Majesty. Ale VPčka se taky, tam myslím mě dvě VPčka v týmu, že to ve hře. Jo. A mám ve hře s jednýho. Ty jo. Já se prohráli. Zase ho zabijím v Dusty. Kamo, jestli jsi budou lucky, taky... Tak jeden z nás nejspíš umře. Ano. Kámo, tam jde hrozně moc lidí. 2, 4, 6. Tak uvidíme. Já mám skoro nejlepší landing. Skoro. Jdu na knedlík asi. Tak já budu nalevat ten brák. A nebo pojď sem, to jak mám v píči, to nepůjdem. To mám benzínku tady to? Jo, běž. Na pumpu. To je fakt moc, to je. A prostě ne. Můžeme tam jít potom. Potom tam může mít, ale. Mku a pumpu mám. Teď jako ty vole. Aha, to je hunting a ten. Asi. No jako může mít zpětně, ale... Ale... Může, jako, mám pro tebe nějaký píčovinky, to bychom mohli dát. No jako teď už tam mít nemůžem. No, no teď konc, až se budou kontestit na chvilku. Víš? Hlavně měli pumpy všechno, ty máš pro věci. Ne, mám M-ku a mám Heavinu. Heavy snipu. Takže kdybychom jedno... Jo počkej, kecám! Aha! To není Heavy snipa. Co to je? Mám to druhý. To je ta sniper. Jo, jo. Můžem si třeba, jako já nevím, tohle fakt nevím jak zahrát teď. Můžem mít záky možná, no. Teď na ten kopec. Jo. To ještě farmem. Jdem nahoru. Já nevím, jestli někdo šel chrám třeba. Kdy to obcházíš? Na sledu. Tohle 30. Vzal si Big Shield. No nic, tohle nebudem kontestit, ty už o nás věděj, to je v piči. Dáme, vole, nevím. No, macha. Pojď sem. Jo. Ty že mráš Big Shield, že dal si Big Shield. Já jsem našel ještě slur. No, vyfarmíme tady zbytky, no moje. Ach jo, to je ludzí kokos. Můžu mít do fatalu spodívat. Jop. Že někam budem padat, ty vole, pro. Oni jdou. Oni letí, hej. K tobě? Knock dostal. Nice. Píč mu na hlavu. Předobar dva. Další dostal dva hity. Asi by to šel kontestit. Takhle zprava. Jeden jde. Dostal hlavu shield. Dostal knock jeden. Tam furt. Je tady to. Je tady dole jo? Tady. Máme dit? Ano. To jsem. Ještě není tady nějaká zbraň. Šel dolů. Počkej. Jedno jsem narazil. Čekaj holičku, vydrž. Kde je? Snažím. Tady u mě. Moje. Vidím ho. Minus, on se zasek. On spadl a zasek se. Ej, přišel jsem lucky man. Já si, ty jak to zabil, já myslím, že to byl on. Já jsem ho jinak koloval, no. Ty kokos, fakt bylo. Tohle bylo fil- čum, kámo, víš co se mu stalo? Já jsem to viděl, už na nic čil. Tady a já mu viděl takhle nohy. A už bych ho zabil, no, kdyby to nezabil. Nice, ty. No ale, lootem na tom nejsme dobře, no. Čas, matro. Tak já jsem asi toto. Jdem, no. Jako nedalo se tak lehce.
dal mi ještě hit. Dantinou, ne? Co to bylo? Ne, já jsem třeba Dantinou. Člověk to jde, Filipko, pátý, takže dobrý, 13. takže špatný. On má pumpu. Ty vole, kámo, on jak letěl na ty pásky. Já mám vzadu medkit, fuck me. Dobrý hit. Cože? Možná jsem mu dal hit, když letěl mnou. Tady máš. Nebo hit, ale... Pomohli bychom pro rift, ale to je zbytečný. Potřebujeme tady farmit, tady tak snad v poklidu. Tam je dárek na Marku. A možná pocit, že někdo našel ten chrát. Možná někdo našel, no. Jo, týpci jsou na baráku. Já nebudem ani střílet. A myslíš, že byl tady? Tady to už všechno sfarmil, tady ty stromy. A ten jsem farmil u tebe. Tyhle stromy jsou sfarmeny? Ne, jenom ten, který musíš šel. Vyfarmí to, co je teď jakoby v zóně a pak vyfarmí to, co je mimo. Teda obrázek, chápeš, jak to myslím. Stříle, vražděj se. Někde, jak směr mýho Marku. Já bych ještě odrubal, nám ještě odrubal. No, to musíme ještě nějak vyřešit, no. A ty pod se podle něj odečeš, že? Tam. Teď ti ho tam? Let's go. Nikdy mi nepadl čak takhle, ale mohl by. Přemýšlím, kde tady je. Míčka, no. Nice one. Vem ještě? Cože? Vemeš banáž, máme tady 15 banáží ještě. Jo, vemu. Ale není to, počkej, já nezničím ty rohy. Čekaj, jenom ničím, to tady ani ničím celý. Fuck. Dobrý. Zóna, jde jo, jde. Pojď. Ne, tohle jsme zahrali dobře, myslím, že jsme vzali ten menší týpek tamhle. Jo. Vzali jsme ten menší risk a... Jako byli jsme lucky, tak co se bude. No, jak jsi tam dal ten... Taky, že oni tam ty dva se nechali nahytovat, oni o mě věděli, a i tak se nechali nahytovat. Bacha, půjdem takhle sem, Peťo, půjdem tady tím dělíkem. Ale do teďka už jsou kamenou? Pojď, ne... Či? Co? Je tady truhla? No, jo. Já se mnou chci ještě nafrnout ten strom, víš? Po mně? Odkač? Vůbec nevím, možná má tu. Vlevo týpci, na mi Marku. Daleko, ale na snipe třeba. Je, bedna. Je tady? Je pro ne, nevím. Jo, je, aha. Big shield. Take it. Jo. Já jsem selective lag sestavil. Někdo nás pushuje. Tím se tam fajtí, jak bychom tady měli mít open záda, takže easy clap. To dá se farmit takhle po cestě docela dobře. No jako 800, no. Já mám 1000. Byla horší hra na makro. Ale hratelná dost dobře. No, ale já mám full shield. Ahoj Katko, ahoj Tomiho. Na Bčku, tam, u vás tu. Ničí most. Jep. Mají tam airplane, ty vole. Že bych to nejvinknem. Ne, no. Wo! To jsem nechtěl, ok, to jsem fakt nechtěl. Legit. To mi ujelo, ty vole. Ujela mi jenom moje ruka. On se snaží dostat to letadlo. Tady tady čtyřkolka, abych kam pojď. Já už se to po ně bukuje. Poletíme. Do sraček. Kolik máš tam vodosnipy? Nevím, ale jako 3. Až jak to, do bomby jak je 3. Do bomby. Teno, pojď se dej. Bocha na to odpadlo. Blavo týpci, farmě.
Ono tady vpravo nahoru? Vyvrna? Oh, tuhle, oh, okej, okay, okej, okay, zkusím to ještě. Takže, tak tam je, víš co, tam je makro, je to vrna, no, tak, tak tady, tady ještě. A pak tam můžeme doletět. Jo. Jen tady rychle vzít ten kámen. Máme bacha nahoru. Jo, jak měla tady být jít. OK, jdem, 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 a to ještě stihnem. Už já nevím, jestli to trefím, kámo, s tou čtvrtno. I hope so. No, ne. To baví. Nice one. Typci na druhé straně tady ty zipliny. Já vidím. A spůjdem úplně nahoru. To je dobrý, já můžu střílet, protože oni mě neví to. No, tady to uděláme. Asi bych to nepadl, no, moc matra nepíte víc. Jo. Bacha na tohle. No. Posledušit. Nice one. Asi dobře, asi jo. Mám, dej mi nějaký to sníže split všeho. Já mám fakt jako hovno. Já taky. To si budu. No, aspoň jsem měl do brokovince. Jo, jo. Abych se vystřelil třikrát. Půjdeme, jo. Můžeme se jenom posunout na ty zrovna. Já bych si možná chvilku ještě podržel tady ty týpky, aby nechtěli ziplinovat. Já tady zatím posunám base. Jo. Já si myslím, že se někdo půjde totiž. Very good weather today. Very good. Peťo? Kamo. Co? Co? Tohle nebudu ziplinovat. Ne, poletíš trkolkou a nevím kam. Totálně to dojebali, ale. To pod náma, jo, Peťo? Pojedou ti zleva. Pod tebou. Já nevidím. Já mám pohled. Škoda, ty vole. Do sniperu už nám nic, nic. Jo, to už. My jsme takový rodinný stream prostě, hej no. Takový prostě, taková pohodička tady. Chillujem si. Občas incest nějaký. Ne, sorry. Já jsem to pokazal. Plakát krbu. Zadama. Tak. Fakt? A jo, vidím. Asi snad nic nebudou dělat, uvidíme. Vlastík plamínek. No. Chceš to zkusit nějak obejít? Kam jdou oni? Aha. Ne, já nevím, jestli tady nahoře nebo ne, ty vole. Jo, je tu, je tu, je tu, je tu.
Má deagle nebo... Hej, Péťo, prosím řekl Pepo, sorry for that. No co teď, jako mám launchpad, ale se mi to ještě nechce. A co, že by se přešli představit ty možná. No a kam pak? Je problém, ale, protože pak... No jako dolů, jestli půjdem dolů, kde se nám spray dal. No ale tak pojď, zkus tady to. Tady dolů? Tady... Pojďme rekupovat, to píči. Nice. A se půjdem kámo nějak. Uvidíme co budu dělat. Ještě tak launch. Bacha, ty back. Mám to, viděl jsem ho. Budem to launchovat, pojď, launchem. Jinak dostanem, pojď. My jsme dostali hrozně to, paneš za to z boku a tak. Tady se to můžeš odrazit, tak šel, ne? Tady. Jo, to. Má 600. 300 IQ play. 600 má? Že to je skoro na to nasednout a letět jakoby a lítat chvíli. Aha, okay. Tak už nemá, tolik. Pojď, čekaj, doufám, že nesu snipe. Píčo, nahoru. Já si dostávám, ok, uvidíme. Pole, já poletím, tady to vypadá docela clear asi. Ježiš, o těch čtyři. Píči, vola. Ej, bylem. Nes, jo, když pás nevědou, pak střel, ok. Čuráci skurvený, vola. Ještě ne, vydržíme chvíli. No, budeme se muset hejbat, já myslím, že nás nechaj. Ale připrav se na insta, jo, kontroluj jste hápka teď sám. Vyskoč. A jdeme na tu portofortu. Ne. To můžem na ní a tam se vystavět. Ok, easy, I got it. Můžeš ke mně? Pojď ke mně a tady budeme v pohodě. Když pak budeme třeba rotovat, tak na south a odrazíme se tady od tu sračku. Můžeme zkusit nějaký free shoty možná na south cesta, tak? Můžeme skočit na grappler, teda na zipline, no. Ty pičo, no. To kámo, to ne. To bude jedna stejná opice jako předtím. A prostě vole, radši mě zabije, než aby šla do zóny. Na nás, to je pod náma. Já vím, já vím. No, edit. Na SVčku od nás ví, jo, budu tuší. Říkám, já bych to možná udělal. Ne, tak už ne. Tam jsou lidi. Tady, to jsme prejmali. Vacha, pojď sem to. Zůstanem tady. Já to jdu zpátky. Já tady to replacím za... Ne. Já to hlídám tady. Půjdem tudy. A skočíme. A, no, není problém v tom, že to se odrazíme jako dost na hovno. No a nebo, počkej. U ní. Ok, půjdem, hned teď půjdem tam, jak je ta zóna, jak tam začíná kopec, jo? Jo. Já jsem to píči. Jde pro mnou? Dobrý, to stačí. Ej, my man. Bacha, no. Watch out. Ty pírek píču, jdi do zóny, ty kokota. No teď, počkej, až teď půjde, vole. Jdeme. Riftly, ale to už nás nezachrání. Jenom boční, a jdem. A horní, no a jdem. To jde. Ani boční teď nemusíme. Čau, smotra.
Já mám 700. Na dáma přistále, bacha. A čau. Oj, sorry. Stal? Stal? Ještě kousek. Ne, na east, na east. Půjdem dolů, jo? OK. Ještě kousek, ty píče. Tady vyskočit. O, oh, bacha. O, oh, shit, má jde. Dobrý. Žiješ? Já nemůžu editovat. Kam? Ej, to už skvěle rozumím. OK, jdeme na northeast, northeast. To je tam moje. Taky nad náma, jo, nad náma jsou. Bacha, tady jsou týpce. No. Nice. Mamo, mamo. Du. Já nemám otrov. Dobrý, dobrý. Pojď sem, jsem rychle. Ty máš. A my jdem tudy. Yes. Tak jsem dostal dobrou vypínačku. Já tady máš míčku. Díky. Tady mě chvilku. Okay. Kámo, mě tam nechci stavět. Dobrý, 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 jdem. Vedle nás. Bacha. Bacha, ty se nás snaží jít tímto launcherem. Ke mně dostal. Bacha, bacha, nad náma jsou. Musíme jít celtis. Ok, to je jedno, jdem dolů, jdem dolů. Úplně low ground, low ground. Jde tu, jdeme. Tady vedle mě. Můžeš jít? Další dead. Nice one, pojď kryj tě, pojď kryj tě. Minus. Nad náma jsou asi. Či? Kde jsou? Už je dole. O, dostal jsem raketu, fuck. Sazuju mu to. Jeden low. Kámo. Já budu blokovat, blokuju ho. Neboj. Je tam furt. Nice. Let's go, bitchy.